poslední květnový víkend vylákal k Jihočeskému moři spoustu návštěvníků i přesto, že počasí nebylo právě ideální. Poprvé po uvolnění protiepidemických opatření mohli lidé využít služeb ubytovatelů i restaurací. Ti, kdo vyrazili s dětmi, se za zážitky vydali třeba do Království lesa, kde mohli oslavit Den dětí. My jsme přijeli z Plzně. A proč jste se vybrali zrovna Lipno? Protože je to destinace úžasných aktivit. Byli jste tady už? Ano. Už jsme to tady navštívili v zimě. Neskutečně si to užíváme. Úžasně. Je tady toho hodně a konečně jsme venku, bez roušky a něco děláme. Na ratolestech i rodičích bylo znát, že si po dlouhém pobytu v izolaci dopřávají čerstvý vzduch i zážitky plnými doušky. V Království lesa děti letos najdou kromě oblíbeného kozího stáda i další živočichy. Máme letošní novinku malou lesní zoo a její hlavní frontomenku, kočku divokou. Momentálně už je ještě k vidění puštík a chystáme sojku a veverky. Veverky se teprve narodily, takže jsou ještě schované v karanténě taky a těšíme se, že přivítáme zhruba za 14 dní. A proč jste se vlastně rozhodli obohatit Království lesa těmihle živými exponáty? Protože zvířátka patří do lesa, zvířátka máme rádi a samozřejmě proto, aby děti měly zase něco nového a mohly se těšit na nějaké novinky u nás. Děti tak mohou aktivní pohyb na prolézačkách, houpačkách nebo trampolínách vystřídat pozorováním savců i ptáků typických pro lesní prostředí. Z Kladna jsme přijeli a prodloužený víkend. Původně měla být teda hezká předpověď počasí, takže jsme si řekli, že si dáme prodloužený hezký víkend tady na Lipně. Když to počasí nakonec moc nevyšlo, ale nějaký program jsme si našli. Vyžití právě pro děti je tady, myslím si, dobré, ať už je to bobová dráha nebo stezka korunami stromů. Nebo hlavně rádi jezdíme hodně na kole a tady není moc kopců, takže to vyhovuje i mamince. A jezdíme podél Lipna a do Frimburku a do nedalekých vesniček. Jsme mile překvapení, našli jsme si vlastně na internetu, že tady něco takového je, takže jsme se přišli podívat a dcera je nadšená, ať už z prolejzaček, klouzaček, houpaček nebo ze zvířátek. Že si Češi letos zřejmě volno užijí v domácím prostředí, se potvrdilo i u dalších návštěvníků Lipna. Měli jsme být příští týden už v Řecku, ale na Zakynthosu, no bohužel jako díky koronavirové situaci, jsme dostali voucher na příští rok, takže jsme zvolili náhradní řešení pro vnoučka, aby jsme mu taky vyšli vstříc a je to tady kouzelno. No. Říkali jsme, že opravdu asi tady nejsme, jsme tady teda prvně a určitě ne naposled. A co už jste všechno třeba vyzkoušeli tady? Úplně všechno snad. Úplně všechno. Já myslím, že asi všechno. Dědeček určitě všechno a vnuk určitě taky všechno. Zažil jsem lišák a trampolínu, která byla sice mokrá, ale bavilo mě nejvíc tady ty prolejzačky a ta trampolína. Přestože lidé si udržují doporučené odstupy a rodiny se drží spíš pohromadě, je znát, že uvolnění opatření a možnost pobytu v přírodě přidala všem na dobré náladě. Pozorujeme, že návštěvníci se začínají vracet, což máme velkou radost, a nejenom ti do Království lesa nebo na stezku, ale viděla jsem i dneska třeba spoustu bikerů, kteří jezdí nejenom kolem Lipna, ale využívají i naše bikeparkové trasy, flow trail, takže i z těch mám radost, že ty se vrací. 1. června se cisterciácký klášter ve Vyšším Brodě opět otevírá návštěvníkům. Vydat se mohou na dvě prohlídkové trasy kláštera s opatským chrámem na Nebevzetí Panny Marie, reprezentativní rokokovou knihovnou a význačnými umělecko-historickými sbírkami. A co nového letos návštěvníky čeká? Bude doplněna ta výstava, co byla už otevřena v loni, o tom cisterciáckém řádu. Tam ještě bude doplněna video, sekvence a nějaké další dokumenty k té výstavě. Potom bychom chtěli ještě v té knihovní chodbě obměnit tu výstavu, jak jsou tam ty listy z těch atlasů, tak vyměnit, prostě ty mapy tam dát nějaké, aby se vidělo z té barokní literatury u nás. A tak vlastně tyhle ty dvě věci bychom chtěli nabídnout. V provozu je opět i kavárna a prodejna, kde jsou kromě brožur nebo pohlednic k dostání i produkty z českých i zahraničních klášterů. Už po páté se na začátku června setkali ve Vyšším Brodě pracovníci Infocenter z Lipenska, aby tak říkajíc sladili noty na začátku turistické sezóny.
Podle jejich pozorování by mohla být navzdory předcházejícímu nouzovému stavu vyvolanému koronavirovou epidemií dobrá. Opravdu se nám ta turistika opět rozjíždí, chodí se ptát jak do informačních center, potkáváme je na stezkách, dokonce i spousty vodáků už jezdí po řece, takže si myslím, že start bude poměrně jakoby rovnýma nohama. Signály zatím máme od ubytovatelů, kteří vlastně hlásí téměř plnou sezónu, což je fajn. Mezi dobí, kdy byla infocentra uzavřená pro veřejnost, využili jejich pracovníci k přípravě nových informačních materiálů a především k vytvoření nové nabídky pro návštěvníky. My jsme se letos soustředili na cyklisty, připravili jsme pro ně pár pěkných cyklotras a připravujeme ještě další soutěž pro děti, tak aby jsme mohli ty rodinky dostat do přírody, do lesa a ještě měli z toho radost a za soutěžit. Vyšebročtí letos vsadili na spolupráci s projektem, který přináší tipy na výlety pro pěší i cykloturisty. Tisková fáze toho projektu, což jsou skládané cyklomapy a mapy v cyklistických průvodcích. Druhá fáze toho projektu je aplikace pro chytré mobilní telefony se stejným názvem na koleji pěšky. Třetí fáze je Instagramový účet a čtvrtá webová stránka. V dnešní době strašně moc lidí chce využívat a hledat turistické cíle v České republice s nám velmi dobře známých důvodů a v této fázi se Vyšší Brod chtěl prezentovat pro velkou část uživatelů a cestovatelů po České republice a proto se rozhodl využít možnosti prezentace Vyššího Brodu a vůbec Lipna jako takového a lipenské oblasti k tomu, aby ji představil v aplikaci, kterou používají 100 000 lidí každý víkend. Zároveň, aby na facebookové stránce, která má obrovské dosahy, se stejným názvem na koleji pěšky prezentoval Vyšší Brod a Lipensko jako možné cíle. Projekt se setkává s ohlasem laické i odborné veřejnosti. V roce 2019 získal titul Nezávislé asociace novinářů fungující v turistickém ruchu jako nejúspěšnější turistický projekt v roce 2019. Stejně tak i letos jsme se zúčastnili soutěže Turist pro Pak, která bude mít vyústění letos v Lise nad Labem a takové malé tajemství, už jsme byli vyzváni k tomu, že se máme zúčastnit předávání cen, protože jsme se umístili v rozpětí od prvního do třetího místa, tak uvidíme potom v červnu, jak to dopadne. To v Horní Plané se letos zaměří na rodiny s dětmi a budou se je snažit provést po okolí města hravou formou. Je to 7 nových turistických tras a je to zaměřené na rodinu s dětmi a v podstatě je to o tom, jmenuje se to 7 divů světla a je to o tom, že každý si zvolí sobě náročnou trasu, kterou obejde, vždycky začne u nás v Kicu a zase skončí v Kicu, po absolvování získá takový diplom a předpokládáme, že k tomu bude vytvořen i pracovní list pro děti. Na těch trasách jsou aplikovaný kukátka, skrz které vlastně oni se dívají někam do krajiny a na druhé straně toho kukátka skrz to kukátkové světlo uvidí něco. Rysí stopu. Pro turisty, kteří chtějí zavítat na Lipensko, to znamená jediné. Pro informace a tipy na nejlepší výlety zaměřte vždy do nejbližšího informačního centra. Nouzový stav, vyhlášený v souvislosti s globální pandemií COVID-19, nezastavil jarní obnovu lesů zasažených klimatickou kalamitou v současných i bývalých vojenských újezdech. Výsadba nových lesů, v nichž převažují listnaté dřeviny, pokračovala i na Šumavě na plné obrátky. Také v letošní obnově se naplno projeví dlouhodobý trend, kterým se vojenské lesy a statky snaží vojenské přírodní lokality přeměnit v druhově pestré lesy, jež budou lépe odolávat klimatickým změnám. Přes 60% na jaře vysazených sazenic tvoří listnaté dřeviny. Ve vojenském újezdu Boletice a jeho okolí ale převládá mírně nadpoloviční většinou smrk, pro nějž jsou vyšší nadmořské výšky Jihočeských hor přirozeným stanovištěm. Celkem by v šumavských lesních oblastech ve správě vojenských lesů a statků letos mělo v rámci umělé obnovy přibýt bezmála 500 000 nových stromů.